26. květen 1941. Hon začíná. Největší německá válečná loď Bismarck vyplula 18. května na moře. Úkol? Rozvrácení spojenecké námořní dopravy. Květen, první oběť. Britská bitevní loď Hood. Nemohli jsme tomu uvěřit. Přežili jen tři muži. 1300 mrtvých. Hood byl chloubou královského námořnictva. Hrozná ztráta. Následoval neúprosný hon na nepřátelského obra. Legendární operaci nám připomenou svědectví veteránů. Bismarck dostával jeden zásah za druhým. Celá loď hořela. Jen blázen by se nebál. Jejich dělostřelci byli opravdu dobří. Vytvořili jsme moderní rekonstrukci této akce. Kolem nás neustále dopadaly 380 mm granáty. Pro mě to byl den, na který nikdy nezapomenu. Česká televize uvádí britský dokumentární film Hon na bitevní loď Bismarck. Psal se rok 1941. Německé námořnictvo potápělo tisíce tun spojeneckého lodního prostoru. Nejohroženější byla lodní doprava v Atlantiku, a to především lodní konvoje ze západu na východ. Hitler chtěl Velkou Británii vyhladovět. Konvoje bylo tak snadné napadat a ničit. Británie kvůli tomu trpěla zásobovacími problémy. Scházelo málo a Němci by nás přitiskli pěkně ke zdi. Konvoje přepadaly také německé válečné lodě Scharnhorst a Gneisenau. Scharnhorst a Gneisenau potopili v Atlantiku 48 obchodních lodí. V květnu 1941 vyslala Třetí říše do Atlantiku Bismarck. Měl výtlak 41 700 tun a délku 241 metrů. Vyzbrojen byl 8 děly ráže 380 mm. Jeho maximální rychlost 30 uzlů překonávala možnosti většiny britských bitevních lodí. Německou válečnou loď doprovázel těžký křižník princ Eugen. Jejich prvním protivníkem byl bitevní křižník Hood, doprovázený bitevní lodí Prince of Wales. .380 mm granáty Bismarcku zasáhly slabé pancéřování paluby Hoodu. Probily zadní muniční skladiště a vybuchly. Došlo k řetězové explozi, která loď roztrhla na dvě části. Britská loď se během pouhých 8 minut potopila. Z početné posádky mořského obra přežili jen tři muži. Hood byl vlajkovou lodí a reprezentoval britskou námořní sílu. Byla to citelná rána. Tragická zpráva dorazila do Británie.
Hood byl chloubou námořnictva. Jeho zánik všemi otřásl. Britská admiralita zareagovala rychle. Během pár hodin se dostala na dosah Bismarcku letadlová loď Victor Ace a vyslala do útoku torpédové bombardéry. Na německé straně velel v celé operaci admirál Günther Lütjens. Byl to nebezpečně schopný muž. Zkušený a respektovaný námořník. Lütjens mimo jiné velel německým hladinovým jednotkám během invaze do Dánska a Norska. Britové netušili, co admirál udělá. Vydá se napadat konvoje v Atlantiku? Nebo se vrátí do Norska? Nebo popluje do Francie jako Scharnhorst a Gneisenau? Odvážný nálet torpédových bombardérů Bismarck zasáhl, ale poškodil jen jednu kotelnu. Sotva 24 hodin po potopení Hoodu se na rozbouřeném moři a za špatné viditelnosti podařilo admirálu Lütjensovi pro následovatelům uniknout. A tak nám Bismarck utekl. Churchill britskému loďstvu nařídil Bismarck znovu najít. Byly dva způsoby, jak ho mohli vypátrat. Vysláním pozorovacích letadel nebo nasazením lodí z eskorty konvojů a z hlídkových plaveb. Ty by mu přehradili cestu. Hon začal. Námořnictvo zachytilo radiogramy odeslané z Bismarcku na velitelství Kriegsmarine a samotnému Hitlerovi. Lütjens neustále posílal nějaké radiogramy. Britské odposlechy byly efektivní. Z radiogramu dokázali identifikovat i konkrétního radistu. A hlavně zaměřit kurz lodi. Usoudili, že Bismarck musí plout jihovýchodním kurzem. K lodi byla vyslána pátrací letadla. Na základě těchto informací vzlétl průzkumný létající člun Catalina. Nepřítele našel 690 mil západně od francouzského Brestu. Osud Bismarcku byl spečetěn. Dvacet hodin do potopení. Admiralita nařídila lodím z celého Atlantiku, aby se stáhli k pozici Bismarcku. Od Gibraltaru vyrazil svaz H s letadlovou lodí a k Loyal. Od severu se blížilo domácí loďstvo vedené admirálem Johnem Tovim. Tovy velel všem britským silám pro následujícím Bismarck. John Tovey byl typickým britským námořním důstojníkem. Spolehlivý a velmi schopný. Mezi plavidly, která se připojila k pronásledování Bismarcku, byla i bitevní loď Rodney pod velením kapitána Dalrympla Hamiltona. Kapitán, sám aristokrat, se stýkal s královskou rodinou a velmi dobře znal i budoucí královnu Alžbětu II. Svaz H se dostal asi 75 mil jihovýchodně od německé lodě. Na palubě Ackroyd byl i Terry Goddard, pozorovatel torpédových bombardérů Swordfish.
Věděl, že je to úkol, který je třeba stůj co stůj splnit. Bylo jasné, že musíme Bismarck zastavit. Letadlová loď Ackroyd vyslala bombardéry Swordfish, aby udržovali s Bismarckem kontakt. Nejdůležitější bylo nespustit Bismarck z očí. Swordfish pozorovala německá hlídka. Jakmile se dostali na dostřel, ozvala se protiletadlová děla Bismarcku. Letadla se snažila palbě vyhnout. Admirál Lithiens nyní s jistotou věděl, že se k němu blíží nepřátelské válečné lodě. Chtěl pronásledovatelům uniknout a dostat se do bezpečí. Situace britského loďstva se zhoršovala. Počasí bylo velmi špatné a kotle lodí plujících vysokou rychlostí polykaly tuny drahocenného paliva. Bylo prachmizerně. Moře bylo velmi rozbouřené a našim lodím docházelo palivo. Swordfish se vrátili z průzkumu na palubu Ark Royal. Osádky se nyní připravovaly k torpédovému útoku na německou loď. Britský dvojplošník dostal přezdívku Síťovka, protože mohl nést různé zbraňové podvěsy. Swordfishe bylo obtížné sestřelit. Vypadaly jako z první světové války, ale šlo o relativně moderní letadla a v roli torpédového bombardéru byly velmi nebezpečné. Navzdory nepříznivému počasí dostali Swordfishe rozkaz ke vzletu. Za špatné viditelnosti spatřili loď. Pokládali ji za Bismarck a zahájili útok. Ve skutečnosti se jednalo o britský křižník Sheffield, který Bismarck sledoval. Sheffield byl křižník se dvěma komíny a výtlakem 10 000 tun. Bismarck byla bitevní loď s jedním komínem a výtlakem 42 000 tun. Navíc byl o třetinu delší než Sheffield. A oni přesto zaútočili na Sheffield. Velitel Sheffieldu, kapitán Charles Larkin, dokázal všechna torpéda vymanévrovat a dělostřelcům zakázal na vlastní letadla pálit. Na ty idioty nikdo nestřílel. Bismarck měl opět štěstí. Podařilo se mu uniknout, ale hodiny, odečítající jeho čas, tikaly dál. 19 hodin do potopení. Swordfishe se potom, co omylem zaútočili na křižník Sheffield, vrátili na Ark Royal. Lodě admirála Toveho se probíjeli dál silným vlnobitím, aby Bismarck dostihli. Admirál Tovey a kapitán Dalrymple Hamilton se obávali, že když poplují příliš rychle, budou muset pro následování Bismarcku přerušit. Stále hrozilo, že zůstanou bez paliva. Admirál Tovey došel k názoru, že nyní má dostatečnou palebnou sílu na zničení cíle, ale musel ho prvně dostihnout. Osmnáct hodin do potopení. Německé průzkumné letouny Focke Wulf Condor objevily britské lodě. Odeslali Bismarcku zprávu, že jedním z pronásledovatelů je i bitevní loď Hrodny.
Domácí loďstvo nyní vědělo, že Němci znají jeho polohu. Největší obavy měli Britové z toho, aby je před dostižením Bismarcku nenapadly německé ponorky. Obavy měli i Němci. Admiral, ein britisches Schlachtschiff wurde gesichtet. Welches? Die Rodney. Sie wissen, dass die mit 16 Zoll Geschützen ausgerüstet ist? Sie wissen, was Sie damit anrichten können? Wir sind auch bestens ausgerüstet. Admiral, die Rodney liegt 200 Meilen hinter uns. 200 Meilen. In Ordnung. Wie lange haben wir noch bis zum Gefecht? Die Rodney ist langsam. Selbst bei voller Fahrt wird sie uns nicht einholen. Dann sehen wir zu. Lid Jens se soustředil na Rodney plující na severu. Netušil ale o křižníku Sheffield plujícím před svazem H, blížícím se z jihu. S Bismarckem měl nyní Sheffield vizuální kontakt. Držel se obezřetně mimo dostřel Němců a britským lodím neustále hlásil rychlost a polohu Bismarcku. Tovy si uvědomil, že Bismarck pluje příliš rychle. Proto byly vydány nové rozkazy. Torpédové bombardéry se měly snažit zasáhnout šrouby nebo kormidlo, aby Bismarck zastavili nebo alespoň zpomalili. Byla to velmi nebezpečná mise. Mohutný Bismarck se ježil protiletadlovými děly. A všechna budou chtít Saltfishe sestřelit. Věděli jsme, že žijeme až příliš rychle. Nemyslím si, že bychom se tehdy báli smrti. Obavy měli většinou ti, co byli ženatí a měli děti. Museli jsme letět, jinak by to vypadalo, že jsme prohráli předem. Patnáct hodin do potopení. Přes nepříznivé počasí letouny znovu vzlétly. Neměli jsme jiné letadlo, které by v takových podmínkách dokázalo vzlétnout a zase přistát. Kriegsmarine vyslala na pomoc Bismarcku ponorky. Jako první dorazila na místo U-556. Ponorka byla tak blízko, že jí Ark Royal málem urazila periskop. Než U-556 dorazila na místo, potopila několik lodí a vypustila všechna svá torpéda. U-556 už neměla žádná torpéda. Mohla jen hlásit, co se děje, ale jinak pomoct nemohla. U-556 ohlásila souřadnice Ark Royal a svazu H na ponorkové velitelství. Nyní bylo Němcům jasné, že letadlová loď může Bismarcku způsobit těžká poškození. První peruť britských torpédových bombardérů zahájila útok. Začali jsme klesat. Z křídel se odlupoval led. Ručička výškoměru se otáčela a otáčela, až jsme vypadli z mraků ve výšce 200 metrů. Vpravo před námi
byl Bismarck. Střílel ze všech hlavní. Kolem nás se ozýval hrozný rachot. Celé letadlo se otřásalo, jako kdybychom rolovali po nějaké polní cestě. Z lodi šlehaly záblesky palby. Nasvítili jsme Bismarck světlicemi. Byl obrovský. Vypadal přesně tak, jak má bitevní loď vypadat. Hrozivě. Ale přesto to byla krásná loď. Všude to práskalo. Němci brzy zjistili, že zasáhnout britské letouny není snadné. Swordfishe představovali obtížný cíl, protože létali pomalu a houpali se ze strany na stranu. Sestřelit je bylo obtížné. Opravdu úžasné letadlo. Na smrt jsme nemysleli. Chtěli jsme toho hajzla vyřídit. Klesli jsme tak nízko, jak se dalo. Zamířili jsme přímo k němu a odhodili torpédo. Pak jsme zatočili. Viděl jsem obrovskou černou a bílou explozi. Byl to vysoký a mohutný výbuch, takže to musel být zásah našeho torpéda. Nepochybovali jsme o tom. To torpédo jsme schodili my a nikdo jiný. Vracející se osádky Swordfishů hlásili, že Bismarck zasáhli, ale pochybnosti přetrvávaly. Velení se zdráhalo uvěřit tomu, že jsme ho zasáhli. Požadovali důkaz, nejen subjektivní dojem. Sheffield hlásil, že Bismarck podivně manévruje a mění kurz z jihozápadního na severovýchodní. Plul vstříc britskému loďstvu. Bismarck najednou změnil kurz a mířil přímo proti Britům. Plul přímo k nepříteli. Nedávalo to vůbec žádný smysl. Změny kurzu Bismarcku nemohly být záměrné. Zdálo se, že provádí řadu esovitých zatáček a míří směrem od Francie přímo proti britským bitevním lodím. To mohlo znamenat jediné. Skutečně to znamenalo, že Bismarck se nedá ovládat. Bylo zřejmé, že nálet Swordfishů byl opravdu úspěšný a poškodil Bismarcku kormidlo. Ale zpráva o výsledku této akce se zatím nedostala ke všem jednotkám. Kapitán Dalrymple Hamilton z můstku Rodney ohlásil. Attention all hands. Ark Royal's attack has failed.
sir. King George V signals that Admiral Tovey is ordering a course to intercept the enemy. Ring on. Full speed ahead. Revolutions for 23 knots. Course 135. Sir. Course to intercept 135. Very good. Course 135. 11 hodin do potopení. Rodney mířila k místu střetu. Posádka zaujala bojová postavení. Nešli jsme si lehnout. Zůstali jsme na bojových stanovištích u děl celou noc. Bylo tam dost zima. Na Bismarcku stále opravovali poškozené kormidlo. Zkoušeli jej uvolnit. Bylo to ale marné. V úseku ovládání kormidla pracovali potápěči. Dokonce je chtěli nasadit i zvenku, ale kvůli počasí to nešlo. Len Nickel spatřil Bismarck na vlastní oči. Plul v kruzích a tím se z ní stal snadný cíl. Torpédový útok znamenal jeho konec. Bismarck už nebyl schopen z bitvy ustoupit. Byl jako raněné zvíře, které se smečka vlkům chystá roztrhat. Tři hodiny 30 minut do potopení. Bismarck byl vážně poškozen. Kormidlo se po náletu saltfishů zaseklo. Neovladatelná loď mířila vstříc britskému loďstvu. Admirál Günther Litjens poslal německému námořnímu velitelství ve Francii zprávu. Das Schiff ist nicht manövrierbar. Wir kämpfen bis zur letzten Granate. Es lebe der Führer. Bismarck byl poškozený, ale stále nebezpečný. Britové museli postupovat s největší opatrností. Tovey chtěl zaútočit za denního světla. Když se King George V a Rodney chystali k útoku, vycházelo nad Bismarckem slunce, které vykreslovalo jeho siluetu. Byl vydán rozkaz k zahájení palby. Bismarck střílel 380mm granáty. Nezasáhl nás, ale bylo to hodně blízko. Pokusili jsme se vystřelit torpéda. Vyrazili jsme proti němu, provedli obrat a odpálili je. Stále střílel a proto jsme položili kouřovou clonu. Otočili jsme se k němu zádí a pospíchali pryč. Kapitán ponorky U-556 Wolfhard masakru jen bezmocně přihlížel. Was für ein grausames Gefühl, so nah dran zu sein und doch nichts tun zu können. Commander of U-556. Wolfhard neměl už žádná torpéda a proto se nemohl bitvy zúčastnit. Ale U-556 nebyla sama. Wolfhard byl informován, že vyrazila pomoc. Také britská rozvědka zjistila, že směrem k Bismarcku plují další německé ponorky. Admiralita odvysílala všem lodím varování, že se v jejich blízkosti pohybují 4 podmořské čluny. Britové museli Bismarck napadnout dříve, než na ně zaútočí německé ponorky. Admirál Litjens se domníval, že je vše ztraceno a požádal, aby některá z ponorek převzala palubní deník. Günther Litjens chtěl zachránit palubní deník, aby nejvyšší velení vědělo, že postupoval za všech okolností správně.
Jeho požadavek byl předán nejvyššímu německému velení. Britové se připravovali na nadcházející bitvu. Len Nickel uvažoval, jakou má šanci přežít. Rodney mířila k nepřátelské lodi. Kdyby na nás Bismarck vystřelil a zasáhl, mohl nám způsobit podobné fatální poškození jako Hoodu. 3 hodiny do potopení. V zaměřovačích Rodney se objevila mlhavá silueta Bismarcku. Byl to den, na který nikdy nezapomenu. Nikdy. Britské lodě zaujímaly útočné pozice. Bitevní lodě King George V a Rodney se přibližovaly ze západu. Těžký křižník Dorsetshire připlul od jihovýchodu a těžký křižník Norfolk od východu. Z Bismarcku sledovaly hrozivé siluety King George V a Rodney. 2 hodiny 30 minut do potopení. První salvu jsme vypálili v 8.45. První výstřely na Bismarck měly ověřit přesnost při palbě na 20 kilometrů. O minutu později vypálil King George V. Salva minula. Po opravě hodnot vystřelila na Bismarck další salvu Rodney. Britské granáty cíl opět minuly. Zarámovali Bismarck obrovskými gejzíry vody, ale nezpůsobili mu žádné škody. Bismarck soustředil svou palbu na nejnebezpečnějšího protivníka, na Rodney. Musím přiznat, že jsem byl k smrti vyděšený. Celou dobu jsem čekal, co se stane. Len Nickel sledoval bitvu z dělové věže Rodney. Bylo by divné, kdyby nás Němci netrefili. Viděli jsme, jak se na nás řítí jejich granáty a jak se naše granáty řítí na ně. Nechápu, že nás nezasáhli. Když dopadly granáty Bismarcku, zakryl Rodney kouř. Dalrymple Hamilton obratně manévroval. Ani jednou nás netrefili. Bismarck Rodney skutečně nezasáhl. Granáty dopadaly všude kolem, ale náš kapitán manévroval tak, jako by věděl, kam dopadne příští salva. Prostě frajer. Britské lodě se pustily do zuřivé bitvy se stále se bránícím Bismarckem. Hodina a půl do potopení. Byl to dlouhý a zuřivý boj. V té době mi bylo 20 a musím přiznat, že jsem byl k smrti vyděšený. Britové stříleli na Bismarck trhavými granáty. Explodovali uvnitř lodi. Pokud narazili na pancéřování bitevní lodi. Proto byl vydán rozkaz střílet průbojnými. Průbojné granáty fungovaly tak, jak měly v názvu. Probíjeli pancéřování.
Někými částmi procházeli jako nůž máslem a uvnitř ničili doslova vše. Britské granáty způsobily Bismarcku těžká poškození. Naše granáty vážily asi tunu. V té době patřily mezi největší na světě. Několikrát Bismarck zasáhli. Myslím si, že od nás byl asi 3 kilometry daleko. Víc ne. Byl tak blízko, že bychom ho trefili i bramborou. Dopadající granáty z Rodny zabily důstojníky na můstku, včetně admirála Litjense. Zničili také centrální systém řízení palby a komunikační prostředky. Admirál Litjens se rozhodl bojovat a zahynul jako jeden z prvních. Byl zahnán do kouta a bojoval do posledního dechu. Jedna hodina do potopení. Meteorologické podmínky se zlepšily. Sodfiše mohli vzlétnout. Terry Goddard se vydal k Bismarcku. Když jsme tam přiletěli, byl Bismarck už hodně zdecimovaný. A nedal se ovládat. Po dlouhé plavbě se od jihovýchodu do bitvy zapojil těžký křižník Dorsetshire. Provedl obrat a pálil plnými boky salvy z 203 mm děl. Můstek Bismarcku a středisko řízení palby byly zničené. Věž B explodovala a vyletěla vysoko do vzduchu. Ostřelování bylo zničující. Bylo to hotové peklo. Bismarck dostával jeden zásah za druhým. Z lodi šlehaly plameny a stoupal kouř. Britské lodě Bismarck ostřelovaly z bezprostřední blízkosti. Viděl jsem, jak ta loď hoří od přídě po záď. Způsobili jsme jí strašné poškození. Je pravděpodobné, že admirál Litjens padl během prvních 20 minut a že loď rychle přišla o většinu velitelů. Hlavní baterie Bismarcku zmlkly. Loď se ocitla pod bubnovou palbou průbojných granátů a byla ztracená. Bitva se změnila v masakr. Spousta německých námořníků naskákala do moře, ale měli jen malou šanci na přežití. Řada mužů na palubě Rodny tím byla otřesena a chtěla to zabíjení ukončit. Bylo to nechutné. Já bych to označil zavraždění. Byl to masakr.
Náš kaplan přišel na můstek a řekl kapitánovi, ať přestane ostřelovat loď, která se nemůže bránit. Kapitán Hamilton mu ale řekl, věnujte se své práci a opusťte můstek. Kapitán Dalrymple Hamilton neměl na výběr. Dostal striktní rozkaz Bismarck potopit. Na Bismarcku stále vlála bojová zástava. To znamenalo, že se nechce vzdát a pokračuje v boji. Vzpomínám si, že jsem i přes kouř viděl vlajku s hákovým křížem. Jedna svastika vlála na hlavním stěžni a druhá na předním stěžni. Nešlo o to Bismarck poškodit, šlo o to potopit ho. Bismarck musel jít ke dnu. Němci by ho mohli opravit a poslat znovu na moře. Britům šlo o čas. Věděli, že se k ním blíží německé ponorky. King George V, Rodney a další lodě chtěli Bismarck dorazit, protože jim docházelo palivo. Nechtěli skončit uprostřed Atlantiku vydané na milost německým ponorkám. Agonii Bismarcku měla ukončit britská torpéda. 27. květen. Potopení. Ránu z milosti zasadil Bismarcku Dorsetshire. Tam bych nechtěl být. Poslední okamžiky Bismarcku sledoval i Terry Goddard. Můstek byl zničený. Nástavby také. Bismarck vypadal jako černá díra, ze které se valil černý kouř. Začal se potápět zádí napřed se zdviženou přídí. Uprostřed se objevily velké vzduchové bubliny a pak zmizel. O život přišlo na 2000 německých námořníků. Viděli jsme stovky chlapů. Útok se změnil v záchranou operaci. Dochovaly se záběry německých námořníků vyzvedávaných na palubu křižníku Dorsetshire. Záchranné práce však byly rychle ukončeny. Převládaly obavy z útoku německých ponorek. Údajně byl spatřen periskop a Britové měli obavy o své lodě. Kapitán křižníku, který vyzvedával trosečníky, si uvědomil, že musí odplout. Jinak by mohl být sám torpédován. To vynařídil okamžité stažení. Trosečníci zůstali ve vodě. Bylo to zvláštní, protože pokud je nepřítel poražen, bývá zvykem poskytnout mu pomoc. Měli jsme divný pocit, že necháváme všechny ty námořníky v ledovém moři daleko od pevniny. Bylo jasné, že zemřou, že se utopí. Zničení Bismarcku mělo pro Německo dalekosáhlé důsledky. Potopení Bismarcku vedlo k zákazu vysílání hladinových lodí do Atlantiku. Admirál Scheer, Tirpitz nebo Scharnhorst tam už nikdy nevypluli.
Po zničení Bismarcku si Spojené státy uvědomili, že Brity stojí za to dále podporovat ze všech sil. Byl to klíčový moment, protože svět si uvědomil, že Spojené království má stále sílu. Následovně Roosevelt prosadil významné zvýšení pomoci Britů. Ještě 27. května 1941 večer přednesl prezident projev, ve kterém vyhlásil neomezený stav národní nouze. Roosevelt také oznámil, že Spojené státy budou Velké Británii při ochraně konvojů pomáhat. Jsme přesvědčeni, že doprava potřebných zásob do Británie je nezbytná. Je jasné, že v tom musíme pokračovat. Můžeme to udělat a musíme to udělat. Nebudeme akceptovat Hitlerovu nadvládu nad světem. Nepřipustíme, aby se opakovalo neblahé období 30. let. A nepřipustíme takové uspořádání světa, ve kterém by mohlo dojít k opětovnému zrodu a vzestupu nacismu. České znění připravili Jan Wagner, Renata Wolfová, Pavel Soukup, Svatopluk Šuler, Bohdan Tůma, Radek Panchartek, Jan Handl, Ladislav Krýsl, Alice Nezbedová, Pavel Fuchs, Daniel Macho a Jan Slabý. Česká televize 2023.